Takže zdravím vás ličky a vítejte u mého prvního videa. Dneska budeme hrát Roblox Murder Mystery a je tady speciální host, je to můj bratr. Můžeš pozdravit. Čus. Takže tak a budeme za chvíli hrát. Zrovna probíhá hra. Takže až se dohraje, tak si zahrajeme my. Jo, takže tady můžeme koukat na to, jak vrah zabíjí. Je úplně mimo. On byl tady, on tamhle v tom byl cápka. A ten dětí papír. Právě to je murder. Počkej. Luky, protože já můžu sledovat tohohle na lobíčku. Koupí, on je totiž sám. On se bugnul. Haha. On se bugnul a on je na lobíčku. On je bugnutý. Jo, a jinak pro ty, co nevěděj. Už se dohrám, no. Věc. Tak vlastně, když půjdete takhle sem, a tady takhle nahoru, tak tady je takhle tajná místnost. Vidíte? Tady je prostě úplně nic. Co dáme? Až? Dáme tady tohle. Ne, toho. Takže budeme hrát. Doufám, že bude murder. Spíš murder, ne šerif. Šerifem to je takový blbý. Protože nevíte, kdo je murder. Takže to... Ne. Neříkej to, Luky, ne. Já si můžu já jsem všechno na 3 vyhejbala. Aha. A teď uděláme koně. A to, jo. Takže tak, no. Jo, já jsem se ještě nepokorná. Já jsem chtěla. Tady. Ty se to nevím, nějak schová. Jo, on dostaví do. Takže to. Máme asi ještě 2 hry a moje konec říká. Takže to ano. Ne, spíš až se dlouho Až bude dál. Survivor. Huh? Nechápu. What the fuck? Já tam vidím zombie. Kdyby něco tady není foldavič. Jo, počkej. Jo, my zabijíme zombie. Aha. Musíme zase nechat nakazit, děkuji. Ach jo. Já jsem zombie. Tak já jsem tě zabil. Víš? Fakt ne. Ne, ale musíš mít nůž, to víš o tom. Já mám nůž. Nemáš ho vůbec. No. A jo. Nejsou koukne to já. A jak mi dojdeš štěšuj. Asi mi to. Asi jsme se vytávili. A to nám to řekla. Já bych to ještě Někdo střílel. Já střílel snad. Tam bych si rozdělal. Nebudu murder. Takže jsme tady ve hře, ale já jsem... Jo. Já jsem vinej.
Jo. A já jsem nerozuměl. Jak to? Teďka. A já ti Jo, jinak prosím vás, Burger je můj bratr. Tak jo, všechny. Jo. I vás. Ať jste nechcete, aby jsem vás taky zabil, tak dejte like. A odběr na tohle videjko. Dejte like do story. Ať jste chcete, aby jsem vás taky šel zabil. Nechci. Na těch kancelích funguje jenom jeden mikrofon, protože na článku se nebude tebe. No. Já nevím. Je. Dobrý den. Dobrý den. Je tam rád ještě. Jste se. Ne, on je tady dole. Tady dole ta hořící. No, proč? Takže Lukášek prohrál, no. Zabiju ho. Nevadí. Vidím, až on bude, tak já ho zabiju. Aha. To je dobrý. Tohle dám na no base. Jako tady můžeme dát si ten farmhouse. Ale nemáme šanci, tady jsme ohromně moc. Jak je to? Aha. Co seš? On tak může běžet. A vlastně, vidíš už jen něco? Vidíš? Co tak máš v ruce? Hej, what the fuck? Bude mě zabrat, že jsem byl někde daleko. Doslova. No, ono se. Že to tady stále slyšu. Na dělenku. A jo, čel. Ta holka má zbraň. Aha. Já jsem se jílek. Vidíš, ona byla tady. A já jsem, a to byla až tady. Teď já si ten už pohodil. Nehodila. Když ho hodit, tak to taky popotila. Yes. Doufám, že bude už ten murder. James byl farmhouse. Teda ten. Tady jsme 4, 5. Dobrý, já vyhrám. A já jsem byl před tím zombíkem, já jsem se zabil. Jsi byl jako první zombie. Jo. Aha, ne, měl jsem survival. No Ale no není na zombíka. Vidíš? no a předtím jsem byl zombí. Dobrý. Jsem ne. Žádná. Kudy se teďka Steven? Nevím. Aha.
Tak já zase tam pojem do hry. Takže teď už jsme na hře a já se nevím. Na místo, kde mě No, teda, že to umíš. No, to je pravda. No, že já jsem tam viděl modra. Tak na sobě. No, Svým tělem. no, sorry. Kam mě to počkám se nějak. Počkej. Co? Dobrý. Tak pro tohle videjko by to bylo všechno, takže děkuji vám za koukání a zase nashledanou. Nashledanou. Tschüss.